Dnes rozhodujeme o tom, kam se bude naše země dál ubírat. Právě dnes volíme hlavu státu, prezidenta České republiky. Můj hlas i důvěru má Andrej Babiš. Léty práce pro nás a naši zemi prokázal, jaký je. Jako jediný se nezalekne mocných ani bohatých a neskloní hlavu, i když to tak někdy může být snazší. Vím také, že jako jediný se za nás bude bít a postaví ve světě a bude ochraňovat ty, co to opravdu potřebují, nejenom elity. A proto prosím, přijďte dneska k volbám a pomozte České republice zvolit prezidenta, který se o nás opravdu postará. Děkuji.